A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Eva Burešová. Burešovou jistě znáte jako herečku, ale zpěvačku taky. Ano, tady ještě malá drobnost. To jsou Vánoce? Ano, všechno nejlepší, veselé Vánoce. Jo, děkuji. Prosím vás, co to je? To je krásná vánoční svíčka. Jo, tak dám se, že to je klobása nejdřív. Tak děkuju, no to je krásný. Jo, jo, tak vy jste takový tradicionalista, tady je andílek, že ano, jo? Ano, a máte tam náramek z našeho prvního charitativního korálkování. Náramek. Ano. Já nevím, jestli já jsem vhodný typ na náramek. To nevadí, ale máte ho. Máte ho. Můžu ho použít jako. No, ne, ono někdy to působí tak, že štěle, když si muž vezme náramek, nezdá se vám? Ne. Tak pokud není růžový, tak se mi to nezdá, že to je ženštěle. No to nejde o to, jestli je růžový, ale... No tohle... Tohle je trošičku... Není to divný jako? Není. Tady, ale on byl no, udělaný není, pro hele, dobrou vím, věc. No, tak ale ještě bych si mohl udělat řasy teda. Můžete. Tak dneska jo, já vím, no, tak to tak je. Ale já pořád mám s tím trošku jako, že chlap by se zas tak zdobit moc neměl. Dobře. Pokud ho nezdobí, že jo, příroda sama, no. Ale děkuju moc krát, je to krásný. No ale tak vy nejen hrajete, vy zpíváte, že jo? Ano. I tančíte. Taky. Jste taková všetečná. Tak, všechno vlastně zvládnete dobře. Snad, tak tohle dělám od malička, jako muzikál. To já od malička taky dělal nic, jako no. Jste tancoval? Tancoval, no. A zpíval taky. No, tak dobrý. Neřekl bych, no. To, že něco děláte od mala, neznamená, že to umíte. Jasně, to je pravda, no. No, ale vy to umíte, vám to jde dobře, že jo. Máte ten talent, prosím vás. A vy jste to zjistila jak jako malá, že jste na to talentovaná? Protože já to třeba o sobě věděl, pak se to neprokázalo. já nevím, já jsem si od malička pořád převlíkala. To já taky. No a tam zjistili to herectví asi a pak... Ale to nemusíte jenom, že to je jenom nocná psychicky, že se převlíkáte, nebo tomu, u chlapa to může být dokonce nějaká úchylka zvláštní. Já to není herecký talent, že se jde převlíká. Strašně moc věcí o sobě, až půjdu domů, že mám... Ne, já vám to chci jenom říct, že to má kdekdo, a ještě to neznamená, že má herecký talent. Ale dobře, tak jste se převlíkala, no to holčičky dělají. Dobře, no. To, já jsem to dělala hodně často, do zvláštních věcí jsem se převlíkala. A... Takhle taky jste měla výhodu, že jste se měla do čeho převlíc, já ne. No tak já měl do školy a na doma, že jo. Jako to nebyla taková pecka, to prohodit. A navíc to bylo k nerozeznání. Ne, já ti chci dát jenom najevo, že to patří trošku k dětství, ale ještě to nemusí znamenat talent, že jo? Ten přijde tak jako to zjišťování až kolem puberty. Já jste šla na konzervatoř? Šla jsem na konzervatoř, ano, v 15 letech. Šla jsem studovat muzikál. Přijali vás? Přijali mě, ano. No, tak to bylo první takový znamení, protože oni to poznají. Oni to přece poznají, ano. Mě nevzali. Já se začínám mě nevzali nikam. Mě málo kdy, někdy nechtěli pustit ani domů. No, ale... Takže jste šla na konzervatoř a pak jste začínala... Já jsem už v prvním ročníku začala hrát. Tak jsem pak ještě 2 roky studovala a opustila jsem tu konzervatoř, začala jsem už se plně věnovat práci. A vy jste taková soustředěná, že taková ta cílevědomá, pracovitá, koncentrovaná? No, koncentrovaná nejsem. No, vypadáte, že jako byste ráda byla taková úplně pintlich, jako. Já jsem... Jako jsem puntičkář a jsem jako workoholik. Workoholik? Mám ráda jako práci. A doma? Doma? Tak doma nejsem workoholik. To chtěl vědět, no. Doma, jde to vidět, vy jste byl u mě doma? Ne, tak mě to tak napadlo, tak to tak bývá, že ta žena workoholička, když přijde domů, tak si uleví, no. Dobře, já si lehne mezi odpadky a odpočívá. Vy teďko zpíváte v Karlíně, že jo? Hrajete v Karlíně. Tam jsem už od 15, nebo 16. Tam jste od 16 let, jo? Ano, tam jsem začínala jako taneční kampeny a teďka tam hraju. Jo, vy jste byla nejdřív v kampeny a teď už jste v solisté. Ano.
Vy jste tam, a někde jste, to bylo v Drákulovi, nebo kde jste naskoušela dvě role najednou, nebo co, že jo? No, 3 dny před premiérou, nebo 2 dny před premiérou, v Drákulovi. A já oni vám řekli 2 dny před premiérou, nebo 3? No, já jsem hrála tam kampany taneční a nějak asi 3 dny před premiérou se nedohodli nějak s herečkama, které hrály ty obě hlavní role předtím, tak se mě zeptali, jestli bych byla schopná se to naučit. Což samozřejmě byla, protože já jsem Drákulu milovala od malička, jsem na tom vyrostla. Takže se to znala? Já jsem to znala, jenom jsem se doučila nějaké choreografie a řekla jsem, že 100% do toho půjdu. Takže jsem vlastně splnil dětský sen, protože to jsem si strašně přála vždycky. Jo, vy jste na to chodila jako malá, takže... Nechodila, já jsem byla úplně malinká, ale poslouchala jsem CDčka, kazety, viděla jsem tu nahrávku a v prvním ročníku na konzervatoři jsem měla po stěnách nalepený ho Dana Hulku. No a to měl obráceně a to měl, že premiéra byla už, když jsem byl starý, takže mě to tak nebralo. Ale, no ne, tak tohle, to je dobrý křest ohně. No to jo, no. A pak jste dělala některou z těch rolí? Obě hraju pořád. Jo, mm-hmm. Do dneška. Do dneška. To je neuvěřitelné. Je to nádherný, fakt je to jako strašně splněný sen. Moc jsem si to přála. No to je krásný. Mm. No čili byste takový dítě odchovaný muzikálem v tomhle ohledu a v Karlíně od 15 let, teda od té kampany. Ano. Ano, doteď tam jsem. Ale už tam nejsem tolik, teďka jsem se hodně věnuju tomu natáčení Modrého kódu. Modrý kód? Ano, zkouším novou činohru teďka. A kde zkoušíte? V činoherním klubu. Děláme, 18. ledna bude mít premiéru Sopranistek a strašně se na to těším. Tohle je pro co? Pro Playboy nebo pro co? jo, to je pro Playboy. A vy jste se začala tady stydět, jo. Vy máte říct ano. Ano. Vy, no, to nebudu, musíte se k tomu stavět pevně. No. Tak já jsem to tohle, neči... co tohle? Takhle jsem se postavila pevně, no, tak jste to říkal. Tady tohle je dobrý, ale... Tady vypadáte pevně teda, no. Ve výraze. Čo? Tak co mluvíte o studu, když pak tak dovádíte? Já třeba takovouhle fotku nemůžu udělat. Jediný, co z toho můžu mít, je pevný výraz. Ale tohle je do časáku? Ano, bylo no. To do časáku, no. A to není ale nic jako zprostý, ale vlastně no já neříkám, že to je jako oblečená, zprostý. Že to... Ale já jsem si ani nemyslel, že by to bylo zprostý. Dobře. A neděláte v obočí. To... Naopak, to je velmi půvabný, že jo? A takový svůdný, jako. Děkuji. Tak já jsem ji neudělala proto, abych na to nabalila někoho. Já jsem, to by byl rozhovor o práci, o dětech. No, že mě to nedošlo. Typická fotka o práci, o dětech. No, tak bylo to pro Playboy samozřejmě, taky jsem tam nemohla být ve svetru, že jo, a s culíkem takhle. Což bych ráda. To ne, ale jako připojeno na tu fotku, jako práce a děti, není zrovna to, co by se mi hned vybavilo. Je to takové, jaksi, prostě pěkná fotka do Playboye, no. Ale děkuju. Děkuju. No, ale na druhou stranu přece mě nebudete říkat, že jste to dělala jako proto, abyste vyjádřila, jak ráda, jak si hrajete, nebo něco, je to určitě. No tak ale, no, jako bylo to... Počkat, takhle. Bylo to samozřejmě, já jsem se těšila na ten rozhovor, ty fotky byly... Ne. Čili vám šlo hlavně o to si popovídat a ty fotky byly jako druhořady. Tak chtěla jsem jako udělat pěkný rozhovor o tom mateřství, o té své práci a zároveň jako ukázat, že i máma může prostě vypadat takhle a tvářit se takhle, i když se tak netvářím doma, nenosím tohle na sobě teda doma, ale jakože to můžu... je škoda, ale... Prosím vás. Já se budu opírat, ale každou sekundu o nějakou část. No tak, ale tak oni takhle fotějí, že jo? Jo, jasně. To je takových asi 5 postojů, které jsou pořád. Takovej ten nejčastější na rozhovory, když jsem dělal já, byl tenhle ten. A vždycky, když to ten fotograf řekl, tak řekl, tohle vypadá dobře. Řekl to každý a každý ho napadlo to samý a pak někde stát za něčím takhle. To jsou takový tradiční postoje, ale na druhou stranu, to, že jste máma, je druhořadý, tak ve vašem věku, když jste máma, tak to je právě ukázka toho, že to mateřství vaší figuru nějak negativně neovlivnilo. Čo?
Tak jako změnilo jí samozřejmě jo. Dost, ale jsem spokojená. Ale v dobrým teda. To nevím teda, ale ne. V oblečení to vypadá zajímavý asi než nahý, ale... Vy jste o sebe začala mluvit ve středním rodě teď? Ne. V oblečení to... To tělo. Jo, to tělo. To tělo v oblečení vypadá možná zajímavý, ale samozřejmě, že mi to změnilo hodně postavu a určitě to vnímání je jiný, takže... Takhle, líbíte se sama sobě? Ne, takhle, začínám se učit s tím tělem jako... Zvykáte si na sebe, jo. Tak jako jsem spokojená, jsem šťastný člověk samozřejmě, ježišmarja, jsem zdravá, všechno je v pohodě, ale tak je jiný. Ale je to tělo prostě jiný. Přesně, ten je ze sebe nadšený od dětství, tak? Když se ráno kdokoliv z Krausu sejdem v koupelně, a bravo! Pecka! Jsi pecka, vypadáš výborně. Kde je to? To jsem já! To je dobrý, to zkusím. No, proč byste se sobě nelíbila, Krista pána? Ne, já neříkám, že se nelíbím, jenom je to prostě jiný. A váhala jste s tou odpovědí, jako kdybyste nevěděla. Já se snažím váhat nad každou odpovědí tady, aby to prostě zdávalo smysl. To, co... Eva Budešová.